Tohle je můj Boosted Mini X. Elektrický skate, na kterém jsem najezdil víc než 1100 km, ale tahle značka už dneska bohužel neexistuje. A taky na čase podívat se po něčem, co mě bude vozit i v budoucnu, páč tohle nevydrží navždycky. A právě proto tu mám dneska hned dva nový skatey od značky X-Way, který si kompletně představíme. Jsou v téhle krabici a jeden z nich je dokonce limitovaná edice. Asi každý, kdo někdy přemýšlel nad elektrickým skatem, si nejdřív položil základní otázku, jakou velikost vlastně potřebuje. Jestli normální velký longboard nebo kratší cruiser. U mě osobně vyhrála ta kratší varianta. Po městě je to podle mě naprosto ideální řešení. Všude se s tím dostanete, je to krásně rychlý, agilní, ale zároveň to pak snadno čapnete do ruky a vezmete si to třeba do MHDčka. A úplně stejně jsem přemýšlel i u tady těch skateů od X-Way. Oni mají samozřejmě větší longboardy, myslím, že je to řada Atlas, pokud se nepletu, ale já jsem spokojený s tou kratší velikostí. Tudíž tady mám model X-Way Wave. A v téhle krabici dokonce limitovanou edici NASA. Apollo 15. Tak se mi podívat, jak vypadá naživo. GDC Zipblade, klasika. Mrkejte na to, jak takovej malej nožík dokáže pracovat. Wow! Ty krázo! A vypadá to, že to je obráceně. Takže, otočka. X-Way! Poslední dvě říznutí. Apollo 15 Lunar Modul Falcon, hustý. To jsou nějaký údaje z mise Apollo 15. Tak jdeme dovnitř. Tak takovýhle unboxing experience se skatem jsem fakt ještě neviděl. Pokud se nepletu, tak tohle jsou nějaký plánky přímo z mise Apollo 15. Tady je potom vysvětlení. Hele, krátery vlastně na měsíci a tak, wow. A tady už je pak samotný skate. X-Way Wave v edici Apollo 15. Limitovaná edice NASA. Wow, tak to je hodně velká paráda. A mrkejte se na ty detaily. Zase popis celý mise Apollo 15, to přistávalo na měsíci. Dokonce je nějaký souřadnice. To tak, jestli si nedojebu ten prsten o nic jinýho, tak o ten grip 100% teda. A mrkejte ty treky, ty jsou normálně CNCčkově vyřezaný. S tím si dal fakt někdo práci. Ty kolečka jsou hodně měkký a poměrně velký, jsou větší než na Boosted. Mají 85 mm, zatímco na Boosted jsem byl zvyklý na 80. A jedna strašně důležitá vlastnost u skateu od X-Way je, že si můžete vyměnit baterku. Normálně vyndavací bateriový pack. Můžete mít náhradní normálně v baťohu, pak to jenom přehodíte. A jste ready. To je dobrý. Dálkový ovladač, takhle krásně kompaktní. Vypadá pěkně. Magnetka, ale jaká? A pár samolepek. Samolepky ke skateu, to je něco, co mě vrací o 20 let zpátky. Když jsme prostě dřív jezdili a fakt ze skate shopu si brali samolepky, ale to je to, kam nás napadne. To je přesně ten vibe, který tady z toho mám prostě. To tenkrát strašně frčelo. Wow, hromada šroubku, imbusy, kabel, USB-Cčkově, to je asi na nabíjení toho ovladače. A v neposlední řadě nabíječka a multifunkční klíč, abyste si mohli povolit tracky, vyměnit kolečka a tak podobně. Další unboxing bude trošku rychlejší, protože tady je stejný prkno, akorát, že to není Apollo edice, ale ta běžná. Tak podívej, hele, mrkejte, X-Way Wave, klasická verze, ne Apollo, takhle celá v tom černém provedení a má jiný kolečka. Tak tohle je ale hodně pěkný záběr. Normálně dva nový skatey, X-Way Wave, jednou ve verzi Apollo 15, po druhý v klasice. Všimněte si, že designově jsou hodně podobný, co se konstrukce týče, ale vzhled úplně ne. Tady ta bílá verze je fakt hodně výrazná. Verzi Apollo tady mám s pohonem pomocí řemenu, kdy se vlastně motor pomocí řemenu převádí teprve na kolečka. A tohle řešení má několik zásadních výhod proti týhletý druhý, kdy jsou motory umístěny přímo v těch kolečkách.
Tohle je takzvaná verze Riot, tohle je verze Hub. A vlastně to určuje typ toho motoru. Riot neboli řemeny, Hub neboli motory přímo v kolečku. Obecně byl odjakživa rozdíl hlavně v tom, že řemeny mají lepší točivý moment, dokážou líp brzdit, zatímco motory v kolečkách jsou zase naopak tiší, jsou úspornější a taky jsou bezúdržbový. Nemusíte řešit, že ten řemen se třeba roztrhne. Doprčis, tahle Apollo verze je fakt pěkná. Tady v tom světlém provedení. To je mega hezký. Tak ale jo, zkusíme to spárovat. Tady zapnem, slyším malý břičení od motoru. Tak schválně. Teď jsem to vypnul. Sakra. Ale mělo by to mít funkci, že se celý prkno zapne i přes ten ovladač. Tak schválně. Zapínám. A prkno se taky probudilo. Yes! Tohle je hodně šikovný. Boosty totiž umí prkno jenom vypnout ovladačem, ne ho zapnout. Hrozně pomalý. What? Cože? Děláš si prdel? Já jsem to tady dvakrát zmáčkol, najednou se mi to rozsvítilo. No ty kráso. Mrkejte na to. Vepředu reflektory, vzadu normálně světlo a takhle kolem dokola ještě potom ledkový pásek. Wow. Hele, vypnu to. To je dobrý. Tak to je hodně dobrý. Tak zapneme i ten druhý a schválně si porovnáme tu hlasitost těch dvou motorů. Řemen. Docela slušný bordel. A hele, ej, vidíš to? Wow. Podle toho, jakou jedu pilu, tak to tady svítí. To je dobrý. A pozor, teďkon Hub motory. Tak to je hodně velký rozdíl. Wow. Jo, ale počkat, to vlastně není všechno. Já tu mám ještě jednu krabici, ve které mám nějaký příslušenství. OK, náhradní řemeny, to se rozhodně hodí, protože ty řemeny se opravdu opotřebují a z mojí zkušenosti na Boosted vydrží 500 až 700 km. Hele, silikonový obal na ovladač. To je docela sympatický. Jasný. Předělávka na řemeny, ale na tohle jsem hlavně zvědavý, protože v téhle krabičce by měly být náhradní kolečka. Ty vole, tak to jsou pořádný gumy. 100 mm s takovým vzorkem, přímo určený právě pro tady to nasaprkno, s tím vzorkem a všechno, jako hustý. Fakt hustý. Tohle jsou takzvaný cloud wheely a mají samozřejmě trošku jiný vlastnosti než tyhle ty klasický kola, který na prkně normálně máte. Takže já jsem fakt zvědavý, až si udělám testovací jízdu na tady těch normálních kolečkách a potom to přehodím na tyhle cloud wheely s tímhle vzorkem, jaký tam vlastně bude rozdíl. Tak hele, dám tohle na chviličku stranou a řekneme si pár základních informací o tady tom skateu. Jak už jsem říkal, je to kratší verze longboardu, takzvaný cruiser, to znamená vzadu to má kicktail, abyste si na to mohli šlápnout, třeba se otočit. Zkrátka do města je to daleko agilnější než dlouhý longboard, který musíte často vzít do ruky, slejzat z něho a tak podobně. Z tohohle typicky neslejzám, prostě se vymotám vždycky, kde potřebuju, pak to čapnete hezky do ruky a můžete si to vzít sebou třeba do MHDčka. Váha tohohle prkna je necelých 7 kg, takže není to úplně málo, nechcete s tím jen tak chodit po městě, ale furt je to lepší než velký longboard, když si to potřebujete právě vzít sebou jenom třeba do toho změněného MHDčka, do obchodu, zkrátka to sem tam někam přenést. Co se týče výkonu, tak by to mělo být zhruba srovnatelný s Boosted, i co se týče nějakého stoupání, pokud se nepletu nějakých 25 stupňů, přesně tak, tam mám takový taháček na monitoru, a rychlost by měla být až 38 km v hodině. No a samozřejmě zásadní informace, a to je dojezd. X-Way uvádí, že u tohohle prkna je dojezd až 20 km. Jelikož na tom jezdím hlavně v Praze, kde je samej kopec, pořád zastavuju, rozjíždím se a často jezdím do kopce, tak ten dojezd bude určitě menší, ale zkusím to co nejpřesněji změřit, porovnat to i s Boosted Boardem, na který jsem zvyklý. Davide, kam jdeš, ty se tady skoro zabil teďkon. Wow, to Apollo prkno je fakt strašně krásný. A teďkon asi nezbývá, než to pořádně vyzkoušet. Takže jdeme se projet ven, uděláme si nějakou první jízdu a zhruba za týden, za dva vám přinesu nějaký podrobnější dojmy. Takže aby se to video nezmeškali, nezapomeňte odebírat tenhle kanál na tlačítku tam dole v rohu, jedině tak vám neutečou žádný nový videa. A teď se jdeme podívat ven, jak to vlastně jezdí. Ale musím se obout.
pantoflích na to fakt nelezu. Ale ten zvuk, když to prkno zvedám, je teda hodně příjemný. Člověk z toho má takový ten solidní pocit, že prostě... A musím se malinko dotáhnout treky, protože jsou jako hodně, hodně na volno. Už jsem to tady doškrábal, mrkej na to. To je prostě, to člověka mrzí úplně nejvíc na nový věc. Jak mu tam udělá první zářez, tyjo. Gear 1, jen tak na zkoušku, ať si to vyzkouším. Přece je to nový prkno. Je malinko užší než boostit. Nohy mi lezou přesto, takže trošičku jiný pocit z toho. A teda to Gear 1 je hodně pomalý. Gear 2, víceméně taky nepoužitelný. Gear 4. Ují. Au. Dobrý. No, ale ty vole. No, ale brzda nic moc, člověče. Rozjet. A teď brzda na pohodu. No, člověče, ta brzda tam má takovou křivku, že to jde ze začátku hrozně jako zvolna a pak to prostě začne zabírat. Takže si myslím, že tohle bude potřeba nastavit v aplikaci. Hele, zkusím tady dole teda u brzdy. Dám tam všechno maximum u té brzdy. Samozřejmě tohle nastavení bude z velké části záviset na tom, na co jste zvyklí, jo? Kolik toho už máte na skateu naježděno a tak podobně. Tam mrkej ty kolečka, jak už jsou zadrbaný po té chvilce. Jo, hele, je to lepší už. Chce to zkrátka trošku si poladit, jak je člověk zvyklý, ale teďkon už, když jsem brzdil, tak ty kolečka začaly už i malinko jako hrabat, což je přesně to, co chcej. Zkrátka chci tam cítit ten maximální záběr do té brzdy, protože není fakt nic horšího, než když se blížíte třeba do křižovatky na takovémhle skateu a najednou zjistíte, že vám to pořádně nebrzdí. OK, takže teďkon si to zkusím porovnat s klasickou verzí Waveu, to znamená s hubovejma motorama přímo v kolečkách. Nastavil jsem si v aplikaci zase ten nejvyšší výkon, odemkl jsem tam všechny limitace. Wow! OK. Ty vidíte, to není vůbec blbý. To je možná malinko lepší než ten řemen. Ale trošku mi něco říká, že... Normálně to dalo na zadní. Ale jako s tím řemenem je to fakt srovnatelný. Ale třeba ta akcelerace u těchhle hub motorů mě to úplně schazuje z toho. Koukej. Ují. Jako tady si musím fakt dávat velkýho majzla, abych nenechal nohu na kicktail, protože jinak to letí okamžitě dopředu a mohl bych mít letecký den. Což teda na tom druhém prkně Apollo by bylo trošku tematický, ale rozhodně nepříjemný. Ale a teďkom bude ultimátní test, jo. Brzda z tohohle kopce, jestli to utáhne, takže dávej fakt bacha. Že tady v tom kopci má teda občas problémy i boostit. Má to sílu, dobrý, je to super, je to fakt dobrý. Takže teďkom ještě jednou to samý, ale nahoru. Když to fakt dá na plnej plň do toho kopce. A budem to fakt zvládlo vyjet. Tak pojď. Hlavní krpál v rýgrových sadech. Dobrý. OK, tak jo, úplně v pohodě. Tohle je prostě ultimátní test toho výkonu. A dokonce i habíky to dali. Úplně výkonnostně, úplně v pohodě. Jsem vlastně stejnou rychlostí nahoru i na těch menších, nižších kopečkách. A kdyby se mi výkon nějak ztrácel, mi nepřišlo vůbec. Takhle musím říct, že první dojmy tady z těch prken zatím víc než dobrý. Konstrukčně velká pecka. Strašně příjemný kolečka, treky, je to krásně tichý a to dokonce je tady na tom poměrně rozbitým betonu, což jsem příjemně překvapený. A i ten výkon nevypadá špatně. Jediné, co mě zatím malinko drží zpátky, je to brždění. Na to jsem trošku pintlich, zkrátka chci, aby to brzdilo co nejlíp a co nejostřejc, abych s tím fakt mohl počítat. A to bude možná trošku vo zvyku, ale třeba akcelerace na těch hubových motorech docela čumím. Každopádně v tuhle chvíli si musím obě dvě prkna pořádně vyzkoušet. Najezdím na nich pár kilometrů, aby jsem se s nimi trošku zžil a trošku poznal, v čem to vlastně vězí, co jsou jejich klady a co jsou jejich zápory. Ale zatím musím říct, že to je příjemný překvapení. Dlouhodobé zkušenosti s prknama od X-Way u mě najdete za pár týdnů, až se s nima zkrátka trošku zžiju. Chci moc poděkovat X-Way, který mi poslali tyhle dvě prkna na otestování. Ta limitka Apollo 15 je opravdu velice pěkná. A jsem zvědavý, jak se mi s nima bude žít. Takže abyste to video
nezmeškali, nezapomeňte dát odběr tomuhle kanálu na tlačítku tady dole pode mnou, jedině tak vám neutečou žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, tam se běž taky podívat a slyšíme viděnou zase příště. A možná někde po Praze, třeba na skate. Čus!